lidi, takže tohle je nový video a zdraví vás nogy. Tohle je Benča a dneska co budu dělat, povíš to divákům. Budeš mě barvit. Co budu dělat? Barvit. A co budu barvit? Dle dvě překrásné barvy. No takže to vidíte, dámy a pánové, tohle budu barvit. Tohle. Těma barvičkama, co jste viděli. No a řadám se to z prvního pohledu. To bude lepší, takže tak. Půjdeme se pustit do práce. Nogy si hraje na kadeřníka. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Tohle se hodně, hodně, hodně lajků, takže lajky. Dávajte lajky. Dávejte dva, no. Takže jo, mám to hotové. Udělal jsem z Denči totální trolinku. Úplně ho trola. Trolinka. Já dělám srandu, má to pěkný, čekuj. Fialková. A takovou pěknou, žužovou. Au! Sorry. Tak nějak to vypadá, že Denča ukáže výsledek, i když to má mokré. Tady toto je šupa, i když to má teď ostrchované, tak tohle se mi povedlo udělat. Největší vtip je, že jsme to dělali v jedno ráno. No. Dívejte na to. To vypadá opravdu dobře. Tak jo? Jsi spokojená? Mhm, mám doma kadeřníka. No, kadeřník nogy. Takže jo, my se s váma loučíme, doufám, že se vám video líbilo. A zatím, čau. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and